Toto video vám přináší AppGallery. I tento měsíc si pro vás v AppGallery připravili speciální slevovou akci, kde můžete ušetřit 30% z ceny hloubínského Battle Passu. Stačí si klejmnout slevový kupon v AppGallery, otevřít hru a koupit Battle Pass. Kupon se pak automaticky aktivuje. Akce trvá až do 15. října. Pokud by vám něco nebylo jasné, navštivte Support Discord v popisu videa, kde vám rádi pomůžou. Děkuji AppGallery za sponzorování tohoto videa a my pokračujeme. Ahoj, já jsem se vítám vás u dalšího videa a jelikož tady další pondělí, tak se opět podíváme na nějaký ten nejlepší divácký replay za předchozí týden. No a uh, nepřišlo mi úplně moc replayů minulý týden, měli byste se nějak víc snažit, pokud byste měli nějaký opravdu dobrý bitvy, tak mi pošlete na můj komunitní Discord server, odkaz v popisu do roomky replaye. Uh, každopádně našel jsem tady tu pěknou bitvu od hráče uh, Tom... A ty jsem zapomněl příjmení, ale je, je to Tom a příjmení začíná na H, Uh, takže já děkuji Tomovi, a je to se strojem Jachtygr, Snowstormový Jachtygr 8.8 uh, z roku 2015. Tady tenhle ten stroj je v podstatě jednaku jeden kopie uh, Jachtygra 8.8, německého osmičkového prémiového TD, který nevím, jestli je teďka koupit v TechTree nebo v Shopu v takovém tom stálém seznamu tanků. Uh, Každopádně dřív byl v TechTree, Uh, jedná se o v podstatě devítkovýho jachtigra. Uh, co se týče pancíře, tak je to 1 k1 devítkový to znamená 250 mm tady na vrchní superstruktuře. Velmi silný vrchní plát. Uh, akorát osazený jinak dělem. Tenhle stroj, uh, jak už název vypovídá, je to jachtigro 88 8 Pádem jeho uh, vlastně první a původní dílo byla právě ta německá 88 8 To 88 mm dělo který disponuje šíleně rychlým reloadem, v obrovským DPM. -kem. Ale potom. Už nevím, co to bylo za rok, ten LGT vyšel tak 2.15, třeba 2.16, 2.17, tak Yacht Tiger dostal možnost i druhýho druhého díla. A teda to druhý dělo má právě Tom nainstalovan. Jedná se o 105 mm dělo, který disponuje větší alfou, taky obrovským dpm, samozřejmě horším reloadem, samozřejmě horším, hor, horším gun handlingem. Ale díky té alfě a. Tomu hodně podobnému DPMku je tady to dělo, dle mého názoru možná i lepší damage dealer. Uh, je to teda naprosto strašně silný dílo. Přesně teďka nevím, ale nabíte 6 sekund. Uh, máte 350 alfu, to znamená uh, 3,5 tisíce DPMko. Uh, takhle raf, což je naprosto famózní hodnota. Já si i skoro myslím, že ta 8-8 má možná i menší DPMko, ale to by kecal, já jsem jak Tigra upřímně nehrál dlouhý roky. Takže se už tady to úplně nevybavuju. Každopádně na mapě Vinice velmi, velmi dobrá mapa na tenhle ten stroj, velmi dobrý matchmaking, protože jsme na topu. No asi jak ty je tady hned několik variant. Buď můžete kempit tadyhle v tom buši nebo někde tady u těch baráčků. a nebo se sebrat a jet právě na sem ke kepu. Díky tomu že máte strašně silnou chtěl jsem říct věž, nemáte strašně silnou věž, tím že máte strašně silnou superstrukturu. Tak drtivá většina osmiček bude mít hodně hodně velký problém vás probít. v um, podstatě jediný způsob, jak vás budou osmičky probíjet, pokud vůbec mají uh, tu pene na goldu, tak jsou právě goldy. a um, uh, ti 250 mm kortyši třeba pod tím úhlem dělá opravdu hodně. Plus tenhle ten stroj má i velmi pěknou gun depresi. Nechci kecat a myslím si, že to je 8 stupňů. Což uh, taky pomáhá tomhle tomu gameplay. No a vidíte, jak extrémně rychle se rozpadne Progetto, na který tady teďka Tom najel. Uh, teďka už dává třetí ránu. Nebo dokonce snad čtvrtou, jestli se ani s tím neotočí, stihne. No a tady to, protože to totálně placený já nevím, co to tady vymýšlel, měl okamžitě začít to má obtáčet. Nevím, co to udělal úplně zadarmo, se nechal sfarmit. No a to sfarmení netrvalo vůbec moc dlouho, protože to DPM je prostě naprosto famózní. No ačkoliv bitva trvá sice jenom ho, minutu a 40 sekund, tak skoro už 3-3, už umřelo 6 tanků, 3 na každé straně a e, Tom tady vidí Lightweight a bohužel tady tu ránu si mohl víc doměřit, ale předpokládám, že se bál, že ten Lightweight zajede, chtěl zkusit tu ránu, e, taky bych ji nejspíš zkusil, e, bohužel mi snul, ale objevil se tady Joch. No a Joch taky, Joch si všiml, že do něj střílí Jak Tiger v podstatě až e, kdy mu zmizlo dalších 350. To znamená, e, tom tady šíleným způsobem rozmátí toho Joha, krásně se ho trekne, no a jelikož Joch nestíhá opravit, tak opět díky tomu vysokému reloadu jste schopný, uh, nebo takhle ne, ne per ale byl schopný ho zabít, uh, než zajel. Uh, perma Trek, to je další věc, která je velmi silná na tomhle stroji díky docela velkému kalibru a vo obrovskému DPMku. Tak jste schopni si udržet tanky na treku. Treknout si tank a pořád se ho trekovat dokola, on nemá opravy, nemůže se hnout. Uh, rozhodně jedna z, z funkčních strategií s tímhle tím s tímhletím strojem. Uh, ten damage, pokud koukáte doleva nahoru, tak naskakuje extrémně rychle. V podstatě v moment, kdy Tom najel tady na toho Lightweighta, tady toho, před chvilkou, je ten Lightweight. Prostě tady toho Lightweighta, uh, tak měl něco kolem 2000 damage, teďka už má 4400. Uh, vyřešil tady toho Joha, vyřešil tady to TPčko. no a dozadu mu jede DS 75 TS, uh, což by měla být uh, pro dělo tohleto jak ty hrají protože i Pene je velmi vysoká. Opět přesno hodnoty si úplně přesně nepamatuju, nechci vás tady mystifikovat, ale je to přes 200 mm AP, kolem 240 Gold, něco takového, když tak mě určitě někdo opravte v komentářích. Uh, s 5 dokonána, no a Lightweight bude dokonaný tady tím naším Pantherem 58, takže nakonec dva kili a na damage counter je krásných 4965 damage, což je na osmičkový TD, který považuji za docela outdated, velmi, velmi pěkný uh, výkon a výsledek. Uh, byl to samozřejmě Mko, byl to High Caliber, 12 nabouncováno, skoro 5000 damage, no a jelikož to je samozřejmě prémiák, taky velmi, velmi pěkný zárobek. Um, já Tadyhle je ještě teda týmová tabulka Já si teď nejsem jistý, na kterém účtu Jsem přihlášený. jsem bohužel Na Jarízkovi, tudíž já se nemůžu úplně Podívat na ty přesné staty Přesně DPMK atd atd, ale podívám se tady Do seznamu tanků Jestli tady náhodou Tiger Nejde permanentně koupit A uh, bohužel teda permanentně koupit nejde Nej, Nejde, nejde Tudíž co já udělám uh, Já se tady podívám do Blitzhangaru uh, Otevřu si tadyhle já jsem koukal před videjkem na kvalitní český content. Otevřu si tady osmičkový, osmičkový TD, a ne ruský, ale německý. A rozklideme si ty jachty gry. Jednomu dáme jedno dělo, druhýmu dáme druhý dělo. A můžeme si to tady mezi sebou úplně nádherně porovnat. Takže, co se týče co se týče toho velkého děla, tím pádem 350 alfy, a tady jsem koukám už hnedka ze začátku mystifikoval, velký dělo má opravdu skoro 3600 dpm, -ko. Uh, malý dělo má ani ne 3200, takže vy máte větší alfu a větší dpm. -ko. Um, co se týče penetrace, tak, uh, jsem slepý. Uh, tady je penetrace 235 na AP, uh, 203 na uh, AP u malého děla, pak 237 na Goldu a 285 na Goldu u velkého děla. Um, tudíž uh, tady vidíme úplně jasně na papíře, nebo spíš černý na bílém, nebo spíš bílý na černém, že uh, to devítkový dělo, ta 105, je snad v každý jedný důležitý statistice lepší. Uh, máte o dost větší DPM, -ko, máte o dost větší penetraci na obou typech municí, vlastně i na H16. Samozřejmě máte větší alfu, pochopitelně máte teda horší gun handling, protože menší kruh a rychleji doměřuje právě tady to malý dílo. 1.8 aim time oproti 2.1 sekundě a 0.28 oproti 0.29 přesnosti. Ale tohle jsou zanedbatelní čísla, tudíž Opravdu, pokud třeba máte tenhle ten stroj, pokud uh, bude jak tak někdy ke koupi, nebo pokud ho chcete jenom díky třeba to že jste viděli tady to videjko, ho oprášit, tak doporučuji namontovat 105 mm dělo a pak budete schopni dělat takovýhle pekle, jako dělal to. Já moc krát děkuji, že jste koukali tady tohle videjko, Pokud se vám video líbilo, budu moc krát rád za palec nahoru. Do, uh, Popisu všechny potřebné odkazy. Na mém e-shopu touchgear.cz už vyšly nový návleky druhé generace, takže to můžete kouknout a ve velmi dohledné době Uh, vám k ním řeknu něco malinko víc. Kdybyste měli svůj skvělý replay, pošlete mi ho uh, na Discord v popisu do rumky replay. No a to je tak nějak všechno. Děkuji, že jste koukali a zatím ahoj.